Tak tohle to byla makačka, protože jsem to musel vykopat. Všechno ten plevel, jo, tady ho vidíte, jak je ten hlavně tyhle ty pejry tady a tohle všechno, jo. Aby zase vznikly takový záhony, aby jsme tam mohli tohle svázet, jo. No a podívejte se na to, takhle to tady zanedbali. No oni nemůžou udělat, protože nikdo tady nebyl, že jo. Já jsem byl 3 týdny pryč, jo. Na klinice a v Bavorském lese. Na Šumavě. A takhle to tady zase zarostlo, jo. A teď je to bylo ten suchý duben, jo. No tak to prostě opravdu je tam pevně vrostlý, jo. A musí se to vykopat docela jako takovým velkým úsilím, jo. Takže pánové, to je taky pro rytíře, jo, tady. Když se tady takhle dám na kámen, jo. Hele. Tak mám 2 nástroje, jo. Mám velociraptorovo tohle, jo, to je na tu menší práci, jo. A pak mám tady tuhle tu na tu těžší práci, jo. A teď už je to teda jako vyhrabaně, jak to vypadalo takhle strašně. Čili já to tady normálně mastím takhle, jo, jako trénink na ten tenis, jo. Levá ruka, ty vole, pravá ruka, ty, jo. Tak to uvidíte na tom tenise, jo. Jestli mi to bude fungovat. Když budu mít úder, jako jednou, když jsem byl celou zimu v Alpách, takový jakoby salaši, ale nebyla to salaš. Byly tam prostě jako ale krávy, že jo, ještě se vysklízala ta stáj jako lopatou, jo, takový drážky, tak ty normálně jsem to vždycky dělal, pak jsem chodil na kliniku. Celou zimu, jo, ráno a večer. No, a když jsem přišel potom na jaře na tenisový kurt, jo, to byla bomba to podání, normálně. To byl takový švih, to je jen pravou, ale kdo se naučil levou. Tak já tohohle využiju ještě. Tady jak vám ukázal ten kaštan, já. To je on, jo. Jak krásný vědom.